Ahoj, Emičko. Ahoj. Kde to jsi? Tady. Ty jsi celá to? Zahrabaná ve sněhu? Ano, nikdy je zahrabal. Kdo tě zahrabal? Asi ty. Kdo ty? Ty mě zahrabal. A to je kdo? Asi ty. Abyste mě nedal řízky. Ne. A budeš tam sedět dlouho? Jo. Jo. A ukáž, jak se tady vyhrabej z toho. Ježiš, povstává tady jakýsi emoš. Pomoc. Pomoc, pomoc. Probouzí se veliký řízek. Sněhomila první. Ty jsi velký sněhulák asi, ne? Jedna noha už funguje. Druhá noha taky funguje. Tak Emošek už opouští svůj trůn.